Radio Impuls. Tajemství úspěchu. Dobrý podvečer u prvního tajemství úspěchu v roce 2016. I letos budeme dozajista poslouchat zprávy o migrační krizi a politici budou počítat uprchlíky, kteří do Unie přicházejí. Naším hostem je dnes muž, který už před lety začal dělat to, o čem mnozí mluví jako o nezbytném kroku do budoucna. To je pomáhat tam, odkud se utíká. Vysílá s námi berounský rodák Viktor Korček, pomocník v Africe. Dobrý den. Dobrý den. Pane Korčeku, výstavba české kliniky v africké Tanzánii a sbírka brýlí pro Afriku, to jsou projekty, o kterých dnes budeme mluvit, vaše projekty. Kdybychom začali tou klinikou, jak jste vlastně došel k tomu, že to bude právě Tanzánie a co je to vlastně za kliniku a v jaké fázi ten projekt? No tak paradoxně začal jste klinikou, ale ono to celé začalo tou sbírkou brýlí. Protože kdysi dávno jsme zahájili v rámci jedné nejmenované oční kliniky sbírku brýlí pro Afriku, která vyústila vlastně v pozbírání 20 000 kusů dioptrických brýlí, které skončily v Itibu v Kenii. To byly brýle, které už nepotřebovali ti, kteří je předtím nosili? Nebo přesně to tak. Mm-hmm. To byly dioptrické brýle, které byly znovu změřeny, vyčištěny a vlastně odborně rozdány mezi lidi, kteří si nemohli dovolit koupit brýle v Africe. A to bylo v Kenii. A ona Kenia a Tanzánie, to je takové Československo. Oni jsou si velice podobní kulturně, hovoří vlastně svahilsky obě ty země. A já jsem se v té době rozhodl vybudovat něco, nějaký zdravotní projekt na území Kenii. Nicméně vzhledem k těm nepokojům, které tam poslední léta jsou, tak potom i s investory jsme se rozhodli pro Tanzánii, která je v tuhle chvíli klidnější a patří mezi vlastně nejstabilnější země v Africe. No a ta klinika už funguje, už tady pomáhá pacientům, nebo v jaké fázi je teď? Přesně tak, klinika je ve fázi startu, což zní možná tady z evropského pohledu jako úplný začátek, nicméně tomu startu předcházely 3 roky příprav a z toho 2 roky intenzivní práce vlastně na africkém kontinentu. No vy to trošku naznačujete tak jako mezi řádky. Kdybyste měl zavzpomínat na nějaké organizační těžkosti, přece jenom v Africe běží život o dost jinak, než jak ho známe tady v České republice. Co se tak jako děje kolem výstavby české kliniky v Tanzánii? My jsme vlastně narazili hlavně na kulturní rozdíly, které jsou mezi námi a Afrikou. Kdy na jednu stranu potkáváte báječné lidi, kteří jsou opravdu ochotní vám pomoct se vším. Na druhou stranu tyto lidi většinou mají hodně volného času a předpokládají, že vy také. Takže všechno, co trvá, řekl bych tady, když to řeknu nadneseně den, tak tam trvá týden, co tady trvá týden, tam aspoň měsíc. A co tady měsíc, to je opravdu na řešení 3/4 roku, půl roku. Opravdu to vnímání času je úplně odlišné, než je u nás. A to mluvíme tady o organizačních těžkostech stran různých místních úřadů, nebo kde to tak jako nejvíc drhlo? Ono to drhne prakticky všude. Ovšem, když organizujete něco běžného, drobného, tak je to otázka hodin. Když to, co se týká úřadů, tak vlastně máte úřady, které mají v kompetenci celou Tanzánii. A většinou jsou to 2-3 úředníci, kteří třeba týden jsou tam, kde mají být, a jinak jezdí po Tanzánii a pracují ještě v regionech. Takže když vám řeknou ano, no, už je to připravený, souhlasíme s tím, jenom se sejdeme a uděláme schůzku, na které to všichni podepíšeme, tak tohle může trvat třeba další půl rok či rok. Čili je to opravdu bez trpělivosti se v Africe nedá podnikat nic. Já budu říkat vaše klinika pro zjednodušení, pane Korčeku, tak ta vaše klinika v té Tanzánii už běžně ošetřuje pacienty, co se tam léčí, jací lékaři, jaký personál tam vlastně působí. Jsou Češi také nebo místní lékaři? Ta klinika jako taková v tuhle chvíli nemá personál z České republiky, nicméně máme připravené lékaře z Česka a ze Slovenska, kteří nám teď pomůžou s tím rozvojem. My jsme otevřeli v zásadě takovou polikliniku, dá-li se to tak říct, v tom africkém pojetí je tam laboratoř, jsou tam všeobecní lékaři, jsou tam specialisté, ale zatím jenom afričtí, protože veškerá administrativa trvá opravdu dlouho a těžko se dělá ten timing, aby ve stejnou dobu byly doklady pro české lékaře, aby tam mohli pracovat současně licence a tak dále. Čili my jsme vlastně v minulém roce plně olicencovali kliniku, to znamená našemu provozu v tuhle chvíli nic nebrání a je to týden, jsme vlastně dělali den otevřených dveří pro místní občany. A kdo to celé vlastně financoval, nakolik přijde vybudovat kliniku
v Tanzánii? Tak vybudovat kliniku v Tanzánii je to v řádu milionů, není to v řádu desítek milionů, ale je to v řádu milionů. Čili dá se říct, že je to poněkud levnější, než kdybychom nějaký podobný projekt chtěli realizovat tady v našich podmínkách. Řádově levnější. Já bych řekl, že je to levnější, ale je to pomalejší. A celkově samozřejmě se to zdá být méně jistý podnik. Na druhou stranu ten trh zdravotnických zařízení v Africe je velice omezený, takže se dá říct, že z toho investičního hlediska je tam daleko větší potenciál návratnosti toho projektu a vůbec to přijetí ze strany veřejnosti i díky těm aktivitám charitativním, které připravujeme v rámci toho projektu. Čili dá se mluvit o nějakém business plánu? Je to tak, že jednou vám tento projekt ponese peníze? Nevím, jestli nám ponese peníze, každopádně by se projekt měl zaplatit a měl by generovat peníze na charitativní linie, které jsou s tím spojený. Ono se totiž ukazuje, že pokud budujete projekt čistě na charitativní bázi, tak je to velice riskantní z pohledu nestability sponzorů a tak dále. Naše myšlenka byla taková vybudovat něco, co se samo uživí, dokáže to vygenerovat zisk, který může být i částečně použit zase dál pro nějakou charitu a který taky vytvoří příležitost pro místní lékaře pracovat s dobrými přístroji a vlastně posunovat tu kvalitu a vůbec tu ligu tamních lékařů dál. Oni mají výborné lékaře v Africe, ale ta možnost pracovat s dobrou technikou na kvalitně vybaveném pracovišti je velice malá proti tomu, co se děje tady u nás třeba. Ostatně nejeden z těch lékařů možná studoval u nás v České republice někdy v minulosti. Samozřejmě, já jsem osobně v kontaktu, protože moje žena je z Keni, takže já jsem v kontaktu jak s Keniany, tak s Tanzánci, kteří studují tady a všichni, kteří mají zájem s náma spolupracovat, tak už tak činí v tuto chvíli, nebo se nabízí pro spolupráci. Vysílá s námi berunský rodák Viktor Korček, který stojí za projektem budování české kliniky v africké Tanzánii. Zdá se mi, pane Korčeku, že jsme ještě neřekli, v jakém městě tu kliniku máte. My jsme pod Palmami v Dar es Salaamu, což je vlastně největší město v Tanzánii. Už to není hlavní město, nicméně většina ministerstev tam sídlí a většina důležitých úřadů. Dá se říct, že je to hlavní město, i když parlament sídlí v Dodomě. No a jak daleko je do nějaké další nemocnice, abychom si to nějak zasadili do místního kontextu a udělali si představu o té zdravotnické síti, která je k dispozici? Daleko do nemocnice nikam není, protože v tom ten Dar es Salaam vlastně přitahuje většinu těchto zařízení, ale je potřeba říct, že Dar es Salaam má mezi 5 až 10 miliony obyvatel, nikdo není schopný spočítat, kolik jich tam je, takže jakoby vzdálenosti nejsou tou největší překážkou, kterou v Africe překonáváte. Vy už to říkal, vaše manželka je Afričanka, Keňanka. Mm-hmm. To ona vás přivedla k lásce, k Africe, anebo ta náklonnost vznikala po nějaké jiné ose? Tak díky manželce jsem se vlastně podíval do Afriky a jak se říká, ta Afrika je taková, že buď se do ní zamilujete a chcete tam pořád zpátky, anebo vás vůbec neosloví. Já jsem spadl do té první skupiny, prostě jsem se do Afriky zamiloval a hrozně rád se tam vracím. Takže skrze ženu, ano, je to tak, ale je to ta Afrika samotná. Vůbec ten pocit, když tam jste a když komunikujete s lidmi, zejména ty lidi a ta příroda, prostě máte pocit, že jste někde, kde je skoro líp, než jak se tam domlouváte? V Evropě. Já se domlouvám anglicky z 90%, ale už se snažím swahilsky taky někde musíte, protože většina lokálních lidí neumí jinak než swahilsky, takže taxíky a tak dále musíte domlouvat rukama, nohama swahilsky. Široká otázka, na kterou možná nebude jednoduchá odpověď, ale jak vy se díváte na tu současnou uprchlickou vlnu jako znalec Afriky? Já se na to dívám tak, že samozřejmě každý hledá nějakou cestu, jak si pomoci, jak zlepšit ten svůj život. Já jsem nepotkal osobně nikoho z těchto uprchlíků, ale vím, že ty azylové nabídky byly již dřív a samozřejmě to neschvaluju a myslím si, že bychom měli velice tvrdě hlídat hranici a když sem někoho pustit, tak se dívat na to, koho sem pouštíme. Protože i já, když jedu do Tanzánie, tak jsem velice tvrdě lustrován.
plán, jestli tý země jdu prospět nebo ublížit. A když jí budu ublížovat, tak tam nemám co dělat. Takže já nevidím důvod, proč by se měla Evropa chovat naopak slepě a nehlídat si, koho sem pustí. Já jsem to spíš myslel tak, jestli když jste v Africe, jestli kolem sebe vidíte hodně lidí, kteří by měli hypotetický nárok na to přijít do Evropy a dostat zde nějaký azyl, právě proto, že jsou nějak pronásledování, hrozí nebezpečí stran různých teroristických organizací, Boko Haram nebo já nevím, jakých dalších tak ještě. Ve východní Africe také už Al-Shabaab působí a tak dále, nicméně to nebezpečí máme i my tady a musím říct, že tam se jich bojí méně. A musím říct, že i muslimové, na to se mnohdy zapomíná, místní muslimové slouží ve vojenských složkách a potírají vlastně extremisty ze strany těchto muslimských organizací. Takže já bych řekl, že tam prostě ten boj je kontinuální, probíhá, není to tak gradovaný jako u nás. Spíše to mrzí, že vlastně se vyvolává taková ta nevraživost mezi zastánci jednotlivých náboženství, protože třeba Tanzánie je mírumilovná země a tam se mezi sebou žení kamarádi, spolupracují a vlastně náboženství je, není to ta první otázka v tom, když někoho potkáte, čili tam to funguje dobře. Takže není potřeba se bát toho náboženství, ale spíš toho, kdo v jeho zájmu zrovna pracuje. No, vy se do Afriky zrovna chystáte, co tam máte v plánu? Co tam mám v plánu, no tak my, protože systém Afriky se zlepšuje, takže fungují vlastně dneska už systémy pojišťoven, takže nás tam čeká řada jednání s pojišťovnami a čeká nás tam taky exkurze z lékaři. Konkrétně jdeme připravovat projekt pro tento rok a budeme otvírat oční oddělení. Chystáme také zlepšení naší gynekologie a možná se nám podaří otevřít i specializované kardio. Takže to jsou naše cíle. Tak ať se to podaří, děkujeme za návštěvu a krásný rok 2016, naslyšenou. Vám taky, vašim posluchačům, děkuji, nashledanou.